Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně připravíme cheesecake do skleničky. Je to nepečený dezert, který je velmi snadný a věřím, že vám bude chutnat. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerii z jejich výrobky značky DM Bio. Začneme korpusem tak, že si ovesné sušenky rozmixujeme anebo rozbijeme válečkem na těsto na úplné drobečky. Potom je smícháme s arašídovou pomazánkou a datlovým syrupem. Celou tu směs spolu důkladně promícháme, aby opravdu i ta arašídová pomazánka, i ten datlový syrup byl všude, protože nám to hezky pojí pak ty sušenky do takového vláčného korpusu. Vytvořenou směs pak dáme na dno skleniček, rozdělíme to nějak rovnoměrně a dnem jiné skleničky, která má takové rovné to dno a menší, tak to pěkně utlačíme na dno. Dáme to na chvilku stranou a pustíme se do výroby krému. Ten si uděláme z namočených cashew oříšků. Můžeme využít i cashew zlomky, které jsou levnější a protože je budeme mixovat, tak je nám jedno, jak jsou velké nebo polámané. Přidáme k ním citronovou šťávu, agave syrup, dva kokosové dezerty a mletou vanilku. Všechno to společně rozmixujeme a nalijeme na ten korpus. Opět to nějak rovnoměrně rozdělíme do těch našich čtyřech skleniček. Poslední vrstva našeho cheesecakeu do skleničky bude tvořená z ovoce. Vezmeme mražené ovoce nebo v létě klidně i čerstvé. Osladíme ho trošku datlovým syrupem a necháme chvilku povařit, aby změklo. Pokud pustí hodně šťávy, vezmeme ještě trošku vody, lžičku kukuřičného škrobu, který společně promícháme a nalijeme do ovocné směsi. Ona díky tomu zhoustne a bude nám pak lépe na tom cheesecakeu držet. Zhruba už za půl minuty až za minutku uvidíte, že ta směs lehce zhoustla a můžete ji přidat na tu směs krému. Nakonec můžeme ještě skleničky dozdobit rozdrobenýma sušenkama, tím celým kouskem ovoce, případně snídkou máty. Fantazii se meze nekladou a já doufám, že vám moc bude chutnat. Budu se na vás zase těšit příště u dalšího videoreceptu, mějte se krásně a ahoj!